Co mě vedlo k podnikání? To podnikání prakticky ze začátku ani nebylo, byla to spíš tradice v chovu včel, která byla u nás od roku 1933, kdy začal včelařit otec. Když zemřel, bylo škoda této tradice zanechat a taky včely jako živý materiál bylo škoda prostě zničit. Proto jsme se s manželem tomu začali věnovat ve větší míře. A pak v roku 89 po změně režimu byla nutnost se tomu věnovat trochu víc, protože situace v ceně medu a ceně cukru potravin se tak radikálně změnila, že jsme museli prostě začat víc uvažovat o tom, zhodnotit včelařské produkty, to znamená prodej kvalitního medu, voskových výrobků a dalších produktů od včel. Za minulého režimu přebytky medu jsme prodávali spotřebnímu družstvu Jednota v celkem výhodných finančních podmínkách. Rok 89 přinesl určité změny. Přestal být výhodný prodej medu do spotřebního družstva Jednota, kde cena byla jenom 11 korun, ale byla možnost začát podnikat. To znamená, mohli jsme prodávat med přímo v kilovém balení spotřebitelům, takzvaně prodej medu ze dvora. Zákazníky jsme získávali tak, že naši známí, rodina, přátelé už znali med z dřívějšího období a kvalitě medu rozuměli a doporučovali nám další zákazníky jednak z obce i z vedlejších obcí. Stát a Evropská unie v dnešní době velice podporuje včelaření a díky dotacím z Evropské unie bylo možné zakoupit kvalitní včelařské zařízení, to je medomet, plničku medu, pastovač medu, odvičkovač. Podnikání za 20 let v byrokracii nebo v papírování se moc nezměnilo. Důležitá změna byla právě v pořizování nových zařízení a možnostech právě toho prodeje soukromě spotřebitelům. Také ve včelaření byla možnost založit včelařské farmy, ale to jsou velkovčelaři, kteří živí už včelařením celou rodinu a musí mít aspoň 250 včelstev. V začátku 90. let prakticky jsme prodávali jenom tekutý med. Pak jsme se dozvěděli, že je možno řepkový nebo květový med pastovat a začali jsme se zajímat o technologii pastování a rozšířili jsme prodej medu o med pastový. Byl velký zájem o to
a dál prodáváme med v tekutém stavu. To znamená, že za určité teploty se rozehřeje a zákazníci radši odebírají tekutý med. Potom jsme přidali k prodeji medovinu a výrobky ze včelího vosku, který si zpracováváme sami. Voskové figurky, svíčky v předvánočním období je velký zájem. V mládí jsem o podnikání neměla ani páru. Podnikání jako se za komunistu nevedlo a nikdy jsem si nemyslela, že prostě se takovou činností budu někdy zabývat. Zvýšením počtu včelstev a tím také zvýšení produkce medu. To znamená, že jsme mohli nabídnout více zákazníkům více medu a k tomu jsme přidali pak prodej medoviny a začala jsem se zajímat taky o výrobu voskových svíček, voskových figurek, voskových závěsů na vánoční stromky. Takovéto malé podnikání, které jsem dělala, přineslo mi to hodně zážitků, hodně zajímavostí, hodně přátel, nových přátel, poznání nových lidí, zkušeností, ošahání si různých činností, různých záludností v tom, ale díky tomu jsem ráda, že jsem do toho šla. Spoustu volného času, i když musím říct, že čas věnovaný včelaření byl i zábavou a láskou ke včelám a toho si budu cenit po celý zbytek života. V mém věku už žádné rozšiřování podnikání nepřichází v úvahu a přála bych si jedině to, aby ve včelaření a prostě v této celé činnosti pokračovala celá rodina. Zvážit možnosti, nehazardovat, být pilný jak ty včely, spolehlivý a čestný.